Kam to neseš? Nikolko, a zamlaskej. Kde? Niky, zamlaskej, uděj. Co tam sbíráš? Hoď to do koše. Pojď to tady vyhodit, pojď. Tady to vyhoď. Niky, hoď to sem. Ne? Opico. Kde je Lily? Tam je Lily. Tady je Oliver. Tam je Lily. Sekne tě. Pojď to vyhodit do smeti, pojď. Pojď. Hodíš to do smetí? Pojď to hodit do smetí, jo? Tam to hoď, ano. Hoď to do smetí. Tak. Ne, nedáš. Dej to do smetí. Dáš to do smetí? Co? Pojď to dát do smetí. Co to máš? Dívej, kdo jde. Je tam Lily? Hoď to do smeti, tak. Hoď to tam. Dej to tam.